Jmenuji se Natálie Kotková a je mi 21 let. Když se na mě podíváte, to by vás třeba vůbec nenapadlo, že mám nemoc na oči. Vlastně mám úplně stejnou nemoc jako Lucka Bílá. Dřív to bývalo horší a tak jsem se na sebe začala koukat jiným způsobem. Díky tomu si užívám všechno na 200%, dělám, co mě baví a jdu všeho naplno. A tak jsem se dostala i do Českems.